Dělej, otevři ty dveře. Ježte kokot. Udělám, nevím. Asi vešel do jiné dimenze ty kokot. Nebo ne, jak jsem mu nedal jediný hit. Říkal nějako puša, jo. Mat najzi pajepsi, kokot. Ty pičo, almost fully clipped by this band, bruh. Co robíš do piči? Ježiš, na. Slyš, ale... OK, dobrý kamo, chceš mi tvoj ty kokoda zase... To je píča. Zase mi to nějaké, ty noha. Kamo, a proč má každý tu bazuku, to je tak unfunny do píči fajti ty kokoty. Zmrdy posraný. Benjifish ty kokot, tady za mnou čeká za rohem, abych mu dal 120 a vyžral mě ho mitro. Jo, funny, funny, funny. Užívám si to. Čárovek se. Ty seš tak cringe do piči. Spas, bazuku, vyžere mi kill. Kam třeba se pojebíš, co ty píča? Kde ten loot? Na milion proč jsem vědět zase nová PR. Ta kunda zasraná. Byla jako ze zad nebo odkud. Ty si píčel, kámo. Vím, že já... Mě zase půjče třetí, no, bohužel jako. Kámo! Má matro. Jdi. Nevím co mám dělat, nemá matro. Jednomu nechám 10 uteče, druhýmu nechám 10 uteče. Já nevím, jak mě tohle fakt přestává. Tohle jsem headshot snipe, kámo. Tak jsem zabil sám sebe tím, že jsem chtěl. Kámo, ty píčena. Prosím. No dobrý, no. GG. Jsem potřeboval snipnout. Jsem dead. Milisetina byl by dead legit, milisetina, kámo. Pas, pas prostě. Ach jo, teď nás někdo podkope, protože to stojí na dvou dřevech. A to rovnou můžu vypnout. Píčo, ty to držím, ty kokot! Jsem se zabil tím meditem, no. Už mám nula matra zase. GG. Nejen sám dělá, nevím, mám 10 matra, kámo. Týpek zase přežije s jedním hápkem do piči. Chcípně! Trosko spíčená.
To je vtip! Ježiš, to bylo nic freestyle. Tak já nemám matron, no, takže je to asi do GG. No. Lidi, co seš? Co seš? Co seš? Že tady se ty body dávají zdarma. Tak, jsem rád, že týpek mě vejsnul všechny moje miníčka a tady ten jde pušovat, hádám. Jo, super. Tohle ne, je ta arena. Jo. Mám 200 hardmets. Nebo... Tak tohle nejvíc a noky. Vystřelíme ve stejnou dobu, ale z nějakého dobu on už nemá delay, prostě nevím proč. Celou dobu si tam chilluje třetí týpek v zóně. Celou dobu. Nevím, asi tam outhealuje, nebo nevím, co tam jako dělal. Může ho sprayovat ten z té věže? Může ho sprayovat ten z té věže, který mě dvakrát kreknul? Haló? To si děláte koko, že po něm nikdo nebude střílet. Prosím, dej mi aspoň nějak zónu, kámo, když už nic. Omávaj. Omávaj, ta nemá matro? Nemá matro. Dobrý, nazdar. Čum, a teď zkuste střílet. Teď jenom jeden člověk zkusí, kámo, vystřelit po mně. Přísám bohu. Takže on tady je celou dobu. Ani po ně... Kámo, já to vyhledím. Čete, co je tohle za hru, řekněte. On tady je celou dobu, ten týpek v tom železu. Ani jedno po něm nevystřelil. Ani jedno. OK. Jestli vyhrál tuhle hru, tak nevím, jsem nejlepší hráč. Reálně jsem jako sorry. Vzal jsem drop, který jsi měl za bejskou, kámo, proč mě sprayuješ? To není můj problém, že se žebnutej. Ten pick si tady nechám, pojď se tak vezmu. Já nemám matro, to je ale over prostě. Já nemám matro. Ještě žijou 4 lidi, kámo. A já jako nemám šanci vyhrát si mojím matrem. Se bojím, že vleze do toho keře nějakou vole cestou. Však ještě studma musí týpek. Teď musí vylézt z toho kopce. Nebo? Asi cítnu. OK, mám plně nabitou bazooku. OK, jako asi je ten Big Shield, jako ale zase kámo, když někdo bude píkovat jako koko, tak ta snipa mě to může taky vyhrát tu hru. Jako nevím, no teď. To je složitý, kámo. Ale by si dá se lepší, nebo? To budu pedovat? Nebudu či? Nebo budu? A já to budu. A střílí pokom a dej dvakrát. Holděte ho!
za kokota, prosím tě. Jeb se na to. Haha! To jsou hot, Kingu. To jsou hot. To jsou hot. To jsou hot, bráška. To jsou hot. To víš, že jo. Já jsem nejlepší hráč, ty piče. Kámo, jak jsem vyhrál tuhle hru, já fakt nevím. To, co jsem měl za nedu tuhle hru, jako nevím, no. Ale tak to by měl asi každý, teďka, kdyby jsem udělal to, co mě... GG, no.